můžem. A mě to nebolí, protože tohle byla jenom voda, ale až tam bude ostrá náplň, tak uvidíme, co ty lidi budou dělat. Bojíš se třeba, co se ti stane? Nebojím, ale bojím se, abych stihnul vlak zpátky. Takže ať se stane cokoliv, ať ti třeba ustřelíme hlavu, hlavně když stihneš vlak zpátky. Jasně, no. A v kolik ti to jede? No právě, že je 3/4. A je tam nějaký jiný spojení ještě než vlak? No, to zkoušky. A třeba bude to bolet? To nevím. Doufám, že moc ne. No my tady máme sprchu a máme na to nějaký ještě dekontaminační sprej speciální policii. To je super. Pořídil by si takovýhle sprej na něco třeba? No já jsem pořídil normální potřeba přítelkyni, ale jako neskoušel jsem to. A použila ho někdy už? Ještě ne. No jo, tak až třeba uvidí, co to s tebou udělá, tak se bude cítit bezpečněji. To doufám. Nikdo nepsal, že budu oteklý. Ne, tak to nevíme, co to s tebou udělá, nebo víme to asi. Bude to obyčejný pepřák nebo sazák? Obyčejný pepřák. No, tak to Máme tady na to policejního instruktora, ten ti všechno řekne. já nám jsem všem byl policie, takže Jo, no tak super. to znám. A už jsi to zažil někdy? Jo, v kasarnách jsme s tím blblí. A jaký to je teda? Slabší. Slabší. Jako ty, co jsme měli my, jsme vyfasovali, tak to bylo niče. Takže pane Černý, co to máme v ruce teď? Takže tohleto je sprej Hurikán. Takže 3, 2, 1, teď! Můžem! No, chytí! To honí! Chytí, je tvoje! Nelo, ještě mi řekni, jaký to je pocit sejmout chlapa takhle? Ale mě to přijde jak víc stravázký, já nevím, mě by to asi nebavilo. Vypadá to drsněji, no, než jsem čekal. Vypadá to drsně, než jsi čekal, a jdeš do toho. Jo, tak když jsem tady. Jdem k němu! Musí chytit, na hlavu, chytí, dělej! Je u tebe! Chytí, dělej! Dělej, smetni se, doběhni! Jaký máš pocity? Hodí mi obličej. Mohl by si někoho chytit? Mohl by si utíct? Vůbec. Jak se ti dýchá? Dobrě, všechno dobré. Tak, pacha, otevři na mě. Zkus otevřít oči, pojď, a ti Vůbec, nejde. trošičku a ti vyplachuj. Držete, ať se tam dostane. Hrozná věc, vej. Teď si představ, že v parku se tě nechá někdo bez výplachu hodinu. Ještě co jsi zažíval, nebo jaký to je teď? Teď furt mám, jak kdyby mi hořel obličej, strašně to pálí a člověk jako nemá šanci, ztratí pojem, kde je, směr, všecko. Je to maras, no. No, pálí se mojí obličej celý, no, to je hej. Protože to tady všude smrdí a píská to. Dýchám, zase z toho blbě se mi tady dýchá. Šel bys do toho ještě jednou, do toho testu? Už nikdy v životě? Popiš mi to ještě nějak pár slovama, jaký to je. Pálí mě celý obličej. Ale v tom okamžiku, když tě to zasáhlo, tak co jsi zažíval třeba? V tom okamžiku nic, ale jak jsem otevřel oči, tak to bylo peklo, to už jsem šel do kolen a to už nešlo. Já jsem se už nadýchala, takže bych to neskusila ani náhodou. Já pevně věřím tomu, že tady Pavel Černý nám nelže a věřím tomu, že se jedná opravdu o spreje. Možná by bylo lepší se nechat kopnout do koulí. Ta nejlepší je kombinace vysprejovat a pak nakopat, ne? Když budu sebe slzát, tak samozřejmě, že vysprejuju a kopnu do koulí, určitě. Mě to strašně pálí celý obličej, strašně moc. To mě vadí.
Tomáš říkal, že prý by bylo lepší nechat se kopnout do koulí snad. Jo, má pravdu. Ale to je tak obličejší, ne? To už to lepší. Ale ten se blbě kouká, no. Mě naopak je chlapů až jakoby líto, že úplně jako je to bolí, teďko jako pálí je ty oči, nemůžou dechat, mě jich je fakt prostě líto.